Nevystřídalo to pak i zděšení, jaké kvalitě budou muset čelit, nebo ne? Nebo je to prostě svátek pro každého, třeba je to jednou za život si proti takovému soupeři zahrát? Tak ono si to neuvědomuješ tu chvíli, když ti to vylosují toho soupeře, takže nadšení, ale potom samozřejmě, jak se ten zápas blíží, tak asi... A do prdele. No, co teď, no. Nebo v tunelu, tunelu. Když to v tunelu. Co teď, no. V tom tunelu, začne se to třepat, ty vole, Vercaj svrklej, vole, rozumíš. Je to tak? Takový, vole, že... No. No ne, je to tak? Ano, ano, říká to dobře. Já to tak měl na Spartě. Lučko, já se ti omlouvám už dopředu, protože... Mě zná, ona ví, že jsou takové. Jo? Jo. Z Brna, ne, co? Není s tím problém. Ne, občas to jsou vejšplechty prostě za hranou, občas něco vystřihneme. Aspoň je sranda. Aspoň je sranda. No, Tomáši, jak jsi to měl ty v kariéře proti těm třeba nejvěhlasnějším soupeřům? Vždycky ses na ně těšil, nebo jsi měl z někoho i strach? Úplně až takhle ne, teda. Ale ne, tak spíš je to taková zdravá nervozita, no. Člověk má jako velký respekt samozřejmě od nich, ale pak nějak to spadne na začátek toho zápasu. Má Sparta třeba větší šanci tím, že Liverpool aktuálně teď tedy vyhrál anglický ligový pohár, ale bojuje na více frontách, může být anglickým mistrem, bojuje v té evropské lize a ještě v FA Cupu. A třeba je to fáze téhle soutěže, kdy to pro ně nemusí být ta totální priorita. Tak já asi nejsem úplně fotbalový znalec, ale já si myslím, že tak, jak hraje Sparta, nebo na jakým je vzestupu teďko, na jaký jede vlně, tak si myslím, že možný je všechno. Jo, a Klopp je prý bez energie, proto končí. A Spartani energii mají, že jo, tak to ono zase ten trenér v takovém velkém klubu jako Liverpool, tak bude pod obrovským tlakem jako médií, hráčů, všeho, majitelů, že tam jste v klubu, kde musíte furt vyhrávat, nebo se to od vás očekává, takže pro mě po tak dlouhý době, že končí, není překvapení, ale zase je otázka, jestli už není domluvené někde jinde. Jasně, ale on si chce prý odpočinout. Nicméně Liverpool stejně jako Sparta má strašně nabitý program a mezi tím dvojzápasem se Spartou bude hrát možná klíčový duel s Manchesterem City. Takže tam může být ten fokus Liverpoolu. Čekáš to? Teď nechci říkat, že by to úplně jako podcenili, ale... Hledáme nějakou cestu, aby je Sparta porazila. Jestli má jako šanci, furt... Hledáme to blbě, ale snažíme se. A oni mají dost zraněných, myslím. A mají dost zraněných. Jo, jich je tam 500, tak jich je jenom 450. Aha. Dobrej, dobrej. To by si s tím měli poradit, ne? Měli, no, měli by se poradit. Hledáme si tu berličku. Jo? Ne, tak Lucko, z nějaké soupeřky měla si takový respekt, že... Ti to svazovalo ruce, nohy, nebo ne? Nebo jsi vždycky takhle hledala nějakou tu cestičku? Tak zase, že bych byla jako úplně svázaná, to asi ne, ale vždycky byla výzva hrát proti Sereně Williams, protože vlastně jsem jí zažila jako na té její nejlepší, v tom jejím nejlepším tenise, takže to byla vždycky velká výzva jí co nejvíc potrápit. A mít jí ve finále, že jo, Grand Slamu. Ve finále Grand Slamu. Počkat, samotným. Ale zase na druhou stranu Lucka byla Liverpool, jo? Jo. Trošičku rozdíl, jo? Jako... takže jestli pátá na světě, tak byl lepší než Liverpool, takže vlastně spíš soupeřky museli přemýšlet, že budou hrát proti Luce. Mm. A podcenila si někdy nějakou soupeřku takovouhle, teď když to bereme optikou Liverpoolu, jestli se to může stát, jo? Nemyslím tak jako prvoplánově, ale prostě si věděla, že hraješ proti 150. hráčce světa, tak jestli v té hlavě to bylo nastavené jinak. Já jsem to asi takhle nikdy neměla. Já jsem se vždycky jako na ty zápasy, protože jsem ty holky samozřejmě znala a potkáváme se s nimi týden co týden, takže jsem asi nikdy takhle nepřistupovala, jako, že to mám v kapse, že to bude jako jednoduchý. Takhle jsem to asi neměla. No. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.